No, otevři, otevři to šampáně. Proč to děláš tak? No, a pak jsem na venku. Bože. Jo, Natálko, hned to bude zlato, víš? Co je mali? Tam ty dejte, podlouhřejte jí. No holky. Nechý. Tak. Budu mi podat tam prdle. Natálko. Já taky, počkej, Natálko. Natálko moje. Já taky, lásko. Všechno nejlepší. Ty podrž mi to tak a také to drž na ty. Takhle, drž to na ty. Tak, lásko. Všechno nejlepší ti přeju, zdravíčko, štěstí, lásko. A hodně, hodně, hodně kutička, lásko. Pomínka, dostanu za to. Jo. Tak jo, tak jo, dobře, no všechno bylo. No. A zdraví. Na půjdeme. A zdraví. Na zdraví. Jaj. A zdraví. A uči tu podlahu. Na to spolahy, počkej.